Letos se připravuju na světové policejní hasičské hry v New Yorku, které probíhají jako oslava 10. výročí teroristického útoku na dvojčata. Plán je asi jako každý rok vybojovat to v těch hasičských prestižních disciplínách, jako je výběh do výškové budovy. TFA, nebo takového toho silového čtyřboje se dá říct, který se teď dělá na policejních hasičských hrách, což je Ultimate Firefighter. Bych chtěl znovu jet, peníze ještě všechny nemám, skoro vlastně žádný nemám, takže když nějaký se ženu pojedu. Trénuju v pracovní době ve vlastní volnu, snažím se tomu obětovat co nejvíc času i na úkor rodiny, abych dosáhl těch výsledků, které se povedly dosáhnout v minulých letech. Je to v roce 2008 v Liverpoolu, kde byly hasičské světové hry. Rok na to ve Vancouveru, v Britské Kolumbii, kde byly policejní hasičské světové hry, kde jsme získali bronz. A letos, vlastně minulý rok 2010 v Degu, kde byly zase hasičské hry, kde se získala zlatá a bronzová medaile.